Nejčastěji používaným hasicím přístrojem je hasicí přístroj práškový. Jeho použití je univerzální. Zvládne požáry třídy A, B i C. Je možné s tím tedy hasit dřevo, papír, plasty, textil, gumu, benzín, olej, barvy, vosk i plyny. Skládá se z tlakové nádoby s hasivem, hadice a pákového ventilu s tlakoměrem. Tlakoměr slouží ke kontrole tlaku v přístroji. Pokud je ukazatel v zeleném poli, je vše v pořádku. Když chceme hasicí přístroj použít, je třeba odstranit pojistku pákového ventilu. To zvládneme snadno. Pojistku vytrhneme z ventilu ven. Při hašení nejprve přineseme hasicí přístroj k požáru, odstraníme pojistku a hadici přístroje nasměrujeme na okraj ohně. Druhou rukou stiskneme páku ventilu a začneme hasit. Uvolněním páky hašení přestává a my se můžeme přemístit na jiné místo. Opětovným stlačením páky začneme znovu hasit. Hasíme od okrajů ke středu požáru. Nezapomeňte, že hasící přístroj funguje jen asi 40 vteřin. Pokud jste si postup použití nezapamatovali, nevadí. Každý hasící přístroj je opatřen typovým štítkem s návodem k použití.